tomto videu si připomeneme některé základní vlastnosti kapalin a plynů. Co to ty kapaliny a plyny vlastně jsou? Ve fyzice máme tělesa, což může být jakákoliv věc. Tato tělesa se skládají z látek, které jsou jedním druhem, z čeho se těleso skládá. Například těleso stůl se může skládat z látky, kterou nazýváme dřevo. Můžeme se ale vyjádřit přesněji a látku nazvat smrkové dřevo. Dalšími látkami mohou být vzduch, kyslík, ocet, hliník, sůl, cukr, voda, olej a podobně. O látkách často říkáme, že se skládají z malých částeček. Většinou si je představujeme jako kuličky, které v ohromném množství vytvoří látku. Většinou si je tak ale představujeme, to znamená, že částečky ve skutečnosti nejsou kuličky, ale pro představu to stačí. Látky mohou mít mnoho podob, které nazýváme skupenství. Mohou být buď pevné, kapalné nebo plynné. Až na výjimky mohou všechny látky být pevné, kapalné a i plynné. Záleží tedy zde pouze na teplotě. Vždyť například voda je kapalina, je kapalná, která v chladném počasí se stane ledem, což je pevné skupenství, a jindy naopak vodní parou, což je plynné skupenství. Látky, které se právě nachází v kapalném skupenství, nazýváme kapaliny a v plynném skupenství plyny. Víme tedy, co jsou to látky a jaké mají skupenství. A že každá látka může být právě v jednom skupenství a mezi těmito skupenstvími přecházet. Co to ale znamená pro látku, když se stane kapalnou? Kapaliny totiž mají nějaké vlastnosti, o kterých si teď povíme. Zaměříme se na dvě vlastnosti, podle kterých lze každou kapalinu rozeznat. První z nich je, že kapaliny snadno mění svůj tvar, který přizpůsobují nádobě, ve které je nosíme. Kapalina v jedné nádobě bude mít tedy jiný tvar, než když kapalinu přelijeme do jiné nádoby. Této vlastnosti říkáme tekutost a proto o kapalinách říkáme, že jsou tekuté. Druhou vlastností je nestlačitelnost kapalin. Načerpáme-li do stříkačky vodu a ucpeme otvor, tak ať budeme tlačit sebe víc na píst stříkačky, objem kapaliny se nezmenší. Kapaliny můžou být například již zmíněná voda, benzín, olej, ocet a podobně. Nyní si řekneme, jak je to s plynnými látkami. Podobně jako u kapalin, i plyny snadno mění svůj tvar. U plynů je toto pozorovat trochu obtížnější, protože velká část plynů, se kterými se setkáváme, jsou bezbarvá a průhledná. Pokud ale vaříme a do vzduchu se dostává vůně jídla, brzy obsáhne tato vůně celou místnost a my cítíme vůni jídla kdekoliv v místnosti. Takže i plyny jsou tekuté stejně jako kapaliny a přizpůsobují se tvaru nádoby. Druhou vlastností plynů je to, že plyny můžeme částečně stlačit. Pokud bychom opakovali pokus se stříkačkou a místo vody bychom ji naplnili vzduchem a opět bychom ucpali otvor, tak tlačením na píst způsobíme zmenšení objemu plynu ve stříkačce. A tedy ověříme, že plyn je opravdu stlačitelný. Nemůžeme ho však stlačovat stále víc a víc. Přijde okamžik, kdy už nebudeme mít dostatek síly, abychom objem plynu ještě více zmenšili. Protože plyn nelze stlačovat do nekonečna, říkáme, že plyny jsou částečně stlačitelné. Plyny si jako příklad můžeme uvést vzduch, kyslík, vodík a oxid uhličitý. Shrneme-li si vlastnosti kapalin a plynů do tabulky, pak získáme tabulku vyobrazenou na obrázku. Můžeme si povšimnout, že jedna vlastnost je pro plyny a kapaliny společná, což je tekutost. Zatímco co se týče stlačitelnosti, chovají se plyn a kapaliny odlišně. To, že jsou kapaliny a plyny obě tekuté, nám říká to, že budou mít hromadu společných vlastností. A protože je společnou vlastností tekutost, můžeme plyny a kapaliny nazývat dohromady
jako tekutiny. Těmi dalšími vlastnostmi, o kterých se budeme bavit, jsou mechanické vlastnosti, které nějak souvisí s pohybem nebo se silou. My se zaměříme zejména na sílu a na tlak, kde se budeme bavit o plynech a kapalinách společně jako o tekutinách. Řekneme si o dvou zákonech, Pascalově a Archimedově, což jsou pravdivé věty o tom, jak se tekutiny chovají. Zmíníme se o tlaku v kapalinách a v plynech a o dalším druhu síly, který se nazývá vztlaková síla. Postupně bychom si mohli odpovědět na některé jevy, které jsou kolem nás, a to například, jak se chovají tekutiny v uzavřených nádobách a kde toho člověk využívá. Co se stane s ponorkou, která se ponoří příliš hluboko do oceánu? Proč dřevo plave na hladině, zatímco kámen se ponoří? Proč létající balóny mohou létat? Jak tlak ovlivňuje počasí? A na mnoho dalších otázek. Co si z tohohle videa odnést, tak nejprve to, jaké jsou vlastnosti plynů a kapalin, jaký je rozdíl mezi kapaliny a plyny a nakonec, co jsou to tekutiny.